V následujících minutách bychom vás rádi pozvali do prvorepublikového zahradnictví, které se tady rozprostírá na několika málo metrech. Dobrý den, můžete naši diváky vlastně seznámit s tím, co je kolem vás, protože vy jste autorem této instalace. Tak co se týče toho pavilonu, tak časopis Zahrádkář tady ten pavilon už dělá asi 15. rok. Je to pavilon G v Litoměřicích na zahradě Čech, někdy se dělá i na jaře. No a letos, když se slaví 100 let založení vlastně Československé republiky. A 50 let zahrádkáře. 50 let zahrádkáře, tak ten časopis se rozhodl, že udělá tady prvorepublikové zahradnictví. To je úžasná věc samozřejmě, protože prvorepublikové zahradnictví bylo něco nobel, bylo něco extra. Bylo něco extra, ale v prvé řadě to bylo o lásce ke květinám a bylo to o takové ty pilnosti, pracovitosti a zkušenostech českých zahradníků, kteří byli skutečně na úrovni vysokých evropských zahradnických firem. Takže dá se říct, že to byla česká zahradnická škola. Dalo by se to tak říct. No a máme tady květiny, které už tady lidi neznají, které třeba nejrychleji rostoucí pokojová květina, která vyroste třeba několik decimetrů za den. Jo. A to je? To je Busingoltie, to je pojmenovaný podle jednoho francouzského lékárníka a botanika, ten se jmenoval Busingolt. Jo, a ona je zajímavá tím, že ona dělá hlízky, které se jedí na těch stoncích a v zemi dělá hlízy, které se opejkají a chutnají jako vřechy. Takže můžeme v průběhu vegetace v podstatě sklízet a následně máme ještě překvapení. A ty výhony, mladé výhony a listy se jedí. Pak je tady kapský břečťan, jo, no, nejrůznější květiny, které se vztahují k té první republice a z kterých zpravidla už lidi neznají. Z jakých materiálů jste čerpal, když jste vlastně tu expozici stavěl? No, v prvé řadě jsme čerpali z toho sortimentu, který tady kdysi byl, a potom i z toho nářadí, z těch reklam. Tady je spousta reklam, spousta informací, které už dávno a z dobových materiálů v podstatě. Dobových materiálů a které lidi nenajdou ani na internetu. Takže teď máme vlastně jedinečnou šanci se s těmito poklady zahradnických prací a pomůcek seznámit tady u vás. Dokdy to je? Je to do příští soboty. Takže ještě týden? Ještě týden. No a v sobotu to končí potom v 16 hodin nebo v 17 hodin, kdy už se zavírají brány výstaviště a to. Ale každopádně je tady co vidět, máte tu i v podstatě soutěž ovoce. Tady jsou tři soutěže. Soutěž o největší kuriozitu, takže tady můžou najít lilek obrovský, který potom třeba z těch velkých plodin, to jsou třeba obří papriky, jo. Potom je tady soutěž o křišťálové jablko. Tady je spousta odrůd a z toho jsou vybrané tři odrůdy, které byly jako vítězem a ty odměnění dostanou křišťálové skleněné jablko z českého křišťálu. Takže kuriozity, obří výpěstky a křišťálové jablko. A to slavnostní vyhlášení bude právě v sobotu a bude začínat po 10. hodině, končit někdy ve 3. Vystoupí tady Hana Zagorová, která bude to doprovázet, bude tady zpívat a podobně. Takže to bude slavnostní takový večer. A všichni zúčastnění budou v prvorepublikovém oblečení. Vy tu máte kolegyni, já se přiznám, že tu máte kolegyni. Já takhle kouknu přes své rameno.
Ano, a to je Petra Koubínová, která má ateliér modrokvět, dělá svatby a dělá to a zabývá se tou prvorepublikovou vazbou. Takže já samozřejmě děkuji za to představení. Věřím, že jsme některé nalákali, že se tady s některými našimi diváky setkáte, potkáte, uvidíte. Vy jste v pavilonu G, tuším? Pavilon G. A je to první takováhle expozice. Byly tady nejrůznější, ale tahle taková kompaktní celistva, aby lidi si udělali obrázek o ty zahradnické práci, o tom nářadí, o tom všem, co s tím souviselo a o ty taky dřině, jo, tak to tady všechno poznají, protože zahradnictví to je láska ke květinám a to je nejenom zahradnictví, ale zahrádkářství a to by mělo provázet každého, kdo pěstuje kytky, kdo má zahrádku. Já vám děkuji za pozvánku, za představení, přeju příjemný den a mnoho příjemných aktivit a setkání právě tady v prvoblikovém zahradnictví. Určitě se budeme těšit. Děkuji, nashledanou.